Strana 7, cvičení 5, přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte chybějící čísla. Tak tady je takový řetě z příkladu, tak jdeme na to. 1000 minus 250 rovná se 750 plus 125 rovná se 875. Minus 250, takže minus 200, 600, minus 50, 25, plus 25, tak to je 650, minus 500 rovná se 150, tak mně to šlo docela pěkně. Tady jsou ještě dva řetězy jeden nebo druhý, nebo oba si vyberte, přerušte si video, vypočítejte a za chvíli si ukážeme řešení. Tak spočítáno. Jdeme na řešení. Tak já to mám správně a vy jste se potom dopočítali k výsledku u úlohy B 91 910 a v úloze C je to 505 také 910. Bezvadný. Tak tady to si myslím, že vás docela procvičilo v pamětném počítání, sčítání a očítání. Takže co kdybyste vymysleli ještě pro svého spolužáka nějaký podobný řetěz?